내 팀은 영어. 너, E sim, é assim que ele vive a escola, sabe? Me chamei A tua de lá estava a escola, sabe? Ty odpočíváš ve školce? No. Aha, a kdy? No přece tu ve školce. Přímo opočám školce. Ty jsi ukecaná. Tak ještě nějakou básničku zarecituj si mě. Co jste se naučili ve školce třeba? Dupy, dupy, dup. Nůžka má dupy, dupy, dup. Dupy, dupy, vše. Naučila jsem se dupy, dupy. A to neumíš celý, ale. Dupy, dupy, no jsem miláči. Dupy, dupy, dup. Ono, nůžka má. Dupy, dupy, dup. Nůžka má. Dupy, dupy, dup. A jak skáče zajíček? Takhle dva. To takhle skáče, jo. No. To je krásný teda. Mám. Nespadni.